Takže, dámy a pánové, vítám vás tady u dalšího videa. Je to zase nějaká písnička. Napíchnu kytaru a jdem na to. Proč je válka, když koho se zeptám, chce mít? A co tluče srdce, když ruce chopí zbraň? Když nezničíš rad, když nekoupíš, vem si, dej mi svůj život, já dám ti smrt věnci. Čí je ten hlas, co šeptá? Čí je ten hlas, co se ptá? Zlý duch prý do rohu postelí, skládá zlý, který vrazí, tak rodí se vrazi, co někoho zastřelí. Je pak srdce snílkovo a ruce, co tvoří spoušť, tak chlapče zmáčkní spoušť, kdo pro ní kolovo. A když seš tak chytrej, řekni mi, kudy ven. Jak zařídíš, že budou na sebe zlí hodní? A byl se svou hlavní skutečně udiven. A stál tam pozoru divem dohodní. Když tom kýmo před jeho očima, co si se stalo a poprvé spatřil, jak život zasíná. Chtěl jít, hlas křikválka začíná. A ty mi patříš, asi mi teď zasíná, dávám tě na kříž. Děkuji, dámy a pánové, a uvidíme se zase u dalšího videa. Nazdar!